Čaute lidi, tohle je moje nová informačka, vlastně druhá informačka, která je, že vlastně přecházím z let's playu na gameplaye, ale nějaké let's playe budou jenom pár vybraných sérií, jako je zrovna tahle, Stranded Deep. A doufám, že se vám to teda bude líbit. Saints Row, to bude, tady ty tři díly budou jenom také gameplaye, přepíšu to tam, že to budou jenom, se píšu to jako gameplaye, jako je třeba CSGO, Counter-Strike Global Offensive, kdo to neví, když každý to ví, ale to je jedno. Tak to bude Global Offensive, například takové jednoubky, jestli dáme jen pár her z něčeho, třeba z, nevím, třeba z Assassin's Creed, nebo z Far Cry 3, můžu třeba jenom, jak dobiju pár outpostů, a tak dále, jako, budu to spíš zasobovat tady těma jednohubkama, než fakt třeba Assassin's Creed 4 multiplayer můžu, jo, je to na vás spíš, ale víc mě budou bavit ty gameplaye. A jinak vám chci poděkovat za totální, prostě úplně super podporu u Stranded Deep, u první části. U té druhé zatím, když je teďka škola, tak to asi nikdo nesleduje, protože přes ten víkend se za den objevilo nějakých 100 slednutí, teďka už tam je den a je nějakých 23. Tak je to fakt rozdíl a doufám, že se ještě na to pořádně podíváte. Tak vám moc děkuju a tohle je konec. Čau.